Zdravím všechny díky Elišky, prostě všechny. A dneska jsme u třetí informačky na mém kanále a toto bude spočívat v tom, že se mi stala velká změna v mém životě počítačovém. Koupil jsem si Minecraft. Takže teď do týdne čekejte, že budu mít originální skin. Si pořídím. A možná teď natočím ještě nebo tutoriálek, jak dát texture pack do Minecraftu. Vidíte, nějaký texture pack jsem si stáhnul, tady jich pár mám. No, tak tohle bude možná všechno, co bych vám chtěl říct. Chtěl jsem vám vlastně říct jenom to, že jsem si koupil Minecraft. Jo, a v Terrarii už asi pokračovat nebudu. Teď máme rozjetou sérii s Martinem, Planetoids a Skyblock. Nevím, jestli ho Martin ještě vydal. Myslím, že 3 díly má vydat. Ale to v tom nespočívá toto video. Takže já se s vámi loučím, lajkujte a odebírejte můj channel, případně komentujte. Takže já se s vámi ještě jednou loučím a pa.